Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče, hráčky, možná i všechny fanoušky hry SnowRunner u speciálního videa, a to ze hry Dakar 18. Ano, dneska se podíváme na slavnou rally Paříž-Dakar. Tuto hru si můžete koupit na Steamu, je normálně k dostání, vyšla v roce 2018 a kopíruje slavný závod z toho roku. My se dneska podíváme na pátou etapu této rally, projedeme se z Marconi do Arequie, trasa bude mít délku 270 km, 2100 výškových bodů, projedeme 60 waypointů, naším autem bude Tatra Fénix ze stráje Tatra Bugira Racing. No a vy se dneska budete moct podívat, jak to rally vypadá, řekneme si, co od toho můžete čekat, co tak zhruba hra obsahuje, no a samozřejmě mrkneme se na to, jaké já z toho mám obecně nebo celkově pocit. Takže dneska se mrkneme na rally Paříž-Dakar, i když nevím, jestli toto teda konkrétně jmenovalo Paříž-Dakar, takže mě klidně budu rád, když mě do komentářů opravíte, protože nejsem žádnej znalec, jsem možná fanoušek, ale nejsem znalec tohoto závodu, takže my jsme na startu páté etapy v Marconě a před námi 270 km a 60 průjezdných bodů. No a pojďme na to, náš závod dneska začíná. Hele, nevypadá to špatně teda, jo, kdybych jenom na začátek měl zhrnout ten můj pocit, tak hra nikdy nenazbírala žádný kladný hodnocení, že by byla nějak vřele přijata, prostě celkově byla odsouzená ta její kvalita té grafiky, což mě až tak nějak bych řekl teda momentálně zatím neuráží, co bylo obrovsky vyzdvihované v rámci této hry i třeba v rámci českých recenzí, tak jsou pravidla, který kompletně kopíruje z rally Paříž-Dakar, nebo z rally Dakar, a je to teda hlavně ten naváděcí systém, který je kompletně totožný s dakarským naváděcím systémem. A funguje skvěle teda za mě. Funguje opravdu skvěle, takže tady máme ten itinerář, který nám ukazuje, na kterým kilometru se daná věc stane, a ukazuje nám, co se zhruba stane. Jo, já úplně ne, že bych teda dokázal všechny věci v rámci toho itineráře přečíst, ale nicméně, my momentálně vlastně míříme k bodu 8. kilometru, kde bychom měli najít waypoint, už se mě ukazuje, když se dostanu potom do blízkosti toho waypointu, tak se mi to takhle zobrazí a vynuluje se ta navigace. Jo, viděli jste, že jsem měl přes 9 km, teď mám 8 km, mám se stočit na 34 stupňů a jedu až na 11. kilometr, nebo 11 km 670 metrů. Tam bych se měl připojit na cestu, která pojede zleva doprava, a po té cestě se vydám doprava. Bude tam waypoint, takže tam bude průjezdový bod, což by měla být ta číselná řada tady vlevo. Takže jedem na 11. kilometra 670 metrů, kde se stočíme na cestě. Tam není žádný stupně, normálně jenom cesta, a pojedeme po cestě až na 13. kilometr a 490 metrů. Tam bude cesta přecházet přes vodu a my se dáme doleva říčním kolitem, což je to Rio. Chvíli mě trvalo, než jsem přišel na to, že to Rio je teda ta řeka. Já jsem to totiž jel několikrát, jo. No, jako ne teďka, že bych si teda zapl hru a jel první etapu. Já jdu to, myslím si, že snad na počtvrté, na poprvé jsem si to projel celý, jel jsem v noci, vypadalo to líp, a tak nějak jsem se snažil to projet a jedno na kterém místě. Po druhé už jsem si říkal, že to budu točit, no tak to jsem to zvoral hnedka na začátku, až na počtvrté teďka se mě teda podařilo projet celou tu etapu v rámci tady té nahrávky, takže není to tak, že bych do toho sedl hnedka a takhle se dokázal orientovat, ale musím říct, že na to, že už to jdu vlastně po čtvrté, tak se minimálně o trošku líp orientuju v těch jeho příkazech, které jsou jasný, stručný, a dá se podle nich teda samozřejmě jezdit. Takže teďka míříme po azimutu 324 stupňů na 22. kilometr a 350 metrů. Tam se potom stočíme doprava na 14 stupňů. Je dobrý, že on už dopředu říká, že to třeba bude za 300, za 500 metrů. Jo, 1 kilometr nebezpečí 3, to nevím, co je nebezpečí 3, no to jsem teda ještě jako, do toho jsem až tak hluboko nepronikl.
Každopádně jsme na waypointu, točíme se na 14 stupňů a jedeme na 26. kilometr a 940 metrů. Mě teda musím říct, jako přijde trošku scestný držet se 14 a pak 15 stupňů, no, jako vidíte, že v rámci těch mých azimutů nebo stupňů to je úplně zanedbatelný. Co teda je super na té hře, že se můžete potkat i s jinýma posádkama. Tak to je jako, to té hře potom dodává úplně jiný grády a pak se z toho stává opravdu závod, jo. Je na vás, jestli se potom budete držet stopy toho závodníka před váma, toho, té posádky, anebo jestli budete pořád dodržovat ty příkazy vašeho navigátora, což je vlastně na vás. Dá se dělat i oboje, protože může se stát, že i posádka, která jede kolem vás, tak může normálně zakufrovat, no a vy potom samozřejmě kufrujete s ní, takže, ale toto té hře dodává opravdu hodně, hodně, hodně náboje. No a potom samozřejmě teda ta navigace. Mně se na tom líbí, že nejdete po žádné cestě, nejdete od žádné vlaječky k vlaječce, nemůžete si to tady jak ve SnowRunneru načárkovat nebo nabodovat. Nemám pocit, že by se dalo kouknout do nějaké mapy obecně, takže ten pohyb v rámci té rally, v rámci té etapy je opravdu jenom podle těch waypointů, nebo podle té navigace, tak jo, což se mně líbí. Víte, že já si ani ve SnowRunneru vlastně ty cesty nenaznačuju úplně minimálně a snažím se vždycky orientovat buď podle mapy, nebo podle okolí, takže to já na této hře teda opravdu hodně, hodně chválím. To se mně líbí a vidím to teda jako velkou přednost. A je to vlastně jedna z mála věcí, která vždycky na této hře v rámci recenzí byla schvalována nebo byla vyzdvihována, to by bylo lepší. No a možná jsem samozřejmě se i s daným soupeřem jako ťuknout, jo. No jako vůbec, to vůbec jako není nereální. Takže my teďka míříme na 37. kilometr, kde se stočíme ostře doprava na 91 stupňů a pojedeme 5 kilometrů. Po 5 kilometrech se v Dunách stočíme na 159 kilometrů, bude tam, nevím, co je to, jaký je rozdíl mezi VPC bodem a VPM bodem, to mě teda jako fakt není jasný, každopádně máme za sebou podle mě 13 průjezdových bodů a plno před sebou a dojíždíme nějaký jiný kamion, nekece, jiný taháč. No a oni tam do něčeho zapadli, takže já si to pochopitelně objedu a možná bych se mohl dostat na druhý místo, jasán, a jsem první v rámci této etapy, páté etapy Rally 2018 nebo Dakar 2018, páté etapě z Marconi do Arequie jsem se dostal na první místo, no, tak to vypadá skvěle. No ale máme před sebou ještě více jak 2/3 závodu. Co můžete čekat od Rally Dakar 2018? Takže na výběr je, můžete se svést v autech, v bajkách, v tahačích, čtyřkolkách, anebo v bugině. Takže je celkem 5 typů aut, který můžete vyzkoušet. V rámci těch tahačů nebo nákladních aut jsou tam na výběr značky Kamaz, Maz, Tatra, Renault a MAN, a pokud ty značky měly třeba i víc posádek, tak si potom můžete vybírat mezi posádkama, za který pojedete. Jak jsem říkal už na začátku, hra má celkem 14 etap, projedete se Peru, Bolívii a poslední část závodu jede skrz Argentiny. Říkal jsem si, je tam jenom 14 etap, já jsem toho moc nenahrál na té hře, řekl bych nějakých 4-5 hodin, už jsem to kdysi trénoval, už jsem to kdysi zkoušel a nevím, jako jestli se tam nějakým způsobem ty etapy mění, nebo jestli jsou pořád stejný, protože, a myslím si, že je to tak, že jsou vlastně furt stejný, že se nějakým způsobem negenerujou a nejsou obměňovaný, tak je dost asi pravděpodobný, že po čase se vlastně naučíte nějakým způsobem ty trasy dopředu a víte potom přesně, čím máte projíždět, což trošku ubírá na tom vlastně na tom gro toho závodu, což je jízda podle té navigace, že jo? I v samotným Dakaru v reálném závodě ti závodníci dostávají ty itineráře té trati
třeba půl hodiny před začátkem závodu. Dneska už tak málo před začátkem závodu, aby nedošlo k nějakému podvádění, aby se nemohli nějakým způsobem připravovat nějak hlouběji na tu trasu, takže a to teda tady v tomto nefunguje, protože když si celý ten závod projedete, veškeré ty etapy jednou, možná po druhé, tak když to pojedete po třetí, tak to samozřejmě budete znát. Další věc je, že asi ne vždycky to projedete na poprvé, takže to třeba pojedete na podruhé, na potřetí a tím samozřejmě získáte kompletní povědomí o té dané etapě. Vím to tady z tohoto závodu, který já taky jedu na počtvrté nebo na popáté. A ten začátek už samozřejmě si přesně pamatuju, vím zhruba kde najet, kde v oběd, pamatuju si i kde jsou nějaký zádrhely v rámci té mapy. Takže tam jako vlastně nevím, jestli ta hra opravdu po čase nestratí na té zajímavosti a sice toho, že musíte tady v té třeba momentálně nehostinné poušti jet jenom podle té navigace, i když teda tady asi by se mohl jet pětkrát a stejně bych nevěděl, z kterého toho kopce mám zajet na který. Tak, my míříme na 61. kilometr, jsme tam, točíme se na 208 stupňů a jdeme na 65. kilometr, kde to potom ostře strhneme doleva na 107 stupňů. A tady už sjíždíme do koryta nějaké řeky, toto vypadá, tato část závodu vypadá fakt pěkně, míříme na 75. kilometr a 71 metrů, bude tam další průjezdový bod a takzvaný Rio. No hele, mě trvalo teda nějakou dobu, než jsem si uvědomil, že to Rio je teda ta řeka nebo ta voda, jo. To jsem jako vůbec nepochopil. No ano, ano, tak je mi jasný, že je Rio Grande, takže velká řeka, ale... Hele, tak toto bylo zajímavé, no a tady se trošku změní, řekl bych, ráz té dnešní etapy, páté etapy Dakar 2018 na naší trasi z Marconi do Arequipe v Peru a začneme, vlastně zbavíme se těch kopců, těch až tolika písečných dun a začneme trošku jezdit i v rámci cest, no tak ten si tam vyskočil, kamaráde, nekecej. Teď si tam teda sakra vyskočil, míříme na 82. kilometr, tady to bude ostrý stočení doleva, ten to tam jako sakra přejel, teda pozor, teď mě možná bude skákat nad hlavou, nebude, no ale ti skáčou teda, ty brďo. A míříme 6 kilometrů tady tím říčním korytem. Takže momentálně se nedržíme žádného azimutu, ale jedem tím říčním korytem až na 88. kilometr a 950 metrů, kde budeme dál pokračovat, jasně, teda na 128 stupňů, ale mělo by to být pořád tím říčním korytem. Následovat bude 93. kilometr 61 metrů a tam se připojíme na nějakou cestu, po které se dáme doleva. Pomaličku, ale opravdu pomaličku, no my se blížíme rychle, ale jde to pomalu, se blížíme do půlky toho dnešního závodu, té dnešní etapy. Jasně, za 500 metrů. Ano, projeli jsme tím waypointem a míříme na 93. kilometr 61 metrů, za sebou máme Kamaze a před náma je cesta, kde se přidáme na tu cestu. Tady už kolem nás jede ta cesta, takže já bych to tady vlastně klidně mohl vyjet nahoru, ale dáme se tím korytem, dobře. A už jsem to říkal před chvílou, a teď se jako fakt jako docela změní ráz té dnešní etapy. Minimálně v to, že se změní ty orientační body, podle kterých budeme jezdit a trošku projedeme i po cestách, dostaneme se na pláže, takže ještě nás pár změn v rámci toho té dnešní etapy jakoby čeká. Tak, Kamas mě teda úspěšně dojíždí. Tak, stále po cestě. Jako nebezpečí dvě, nebezpečí tři, kámo, já vůbec nevím, co to znamená, jaký je rozdíl mezi těma nebezpečíma. Tady jsem si teda koukám trošku zakukroval. No a před náma jsou pěkný hory, čověče. A tady je dole nějaká cesta, po ní se dáváme doprava, OK, jasně, průjezdový bod, stáčíme se, kam se, jo, tady jsem neprojel ten průjezdový bod, takže jsem tady trošičku zakofroval. A máme je teda po hlavní cestě, jo, a tady jsme se připojili,
a jedeme až na 103. kilometr, kde potom z té hlavní cesty zase odbočíme na azimut. Jasně, hlavní cesta, rozumím, kamaráde, rozumím. Jako odsejpá to. Musím říct, že jako ta orientace a jízda podle těch navigačních údajů nebo podle toho navigátora je vlastně docela zábava. Hele, ten se vrací zpátky, tak to nevím, jestli to nějak spletl nebo co. Za 500 metrů doprava na 301 stupňů. Aha, takže já musím objet tady ty skály. Aha. Jo, už jsem ho tam viděl, zahlídl jsem ho tam periferním viděním nahoře, takže jedem tady tímto korytem, nevím, jestli to byla řeka nebo nebyla, ale my se tudyma rozhodně vydáváme a pokročujeme dál. Máme za sebou půlku závodu, půlku těch průjezdových bodů, což je 30, 31, ještě 22 jich je před náma, takže sakra to zabere, opravdu to zabere. Jsme v 16. minutě dnešního závodu, který de facto bude mít bezmála téměř podle mě 30 minut čistého času. My jsme se posunuli v závodu na 150. kilometr nebo 152. Máme před sebou posledních 14 průjezdových bodů a kompletně se teda teďka už změnil ráz té krajiny. Tady jedu v takovým, hele, nějaké poušti, ale už podstatně zarostilejší, přece jenom je tady nějaká vegetace a je to tady takový hodně zvlnění, takže musím dávat bacha na svoje auto, protože i to se může samozřejmě kompletně pokazit. To, co můžete dělat, tak stejně jak ve SnowRunu můžete opravovat auto. Můžete mu měnit kola, můžete mu měnit opravovat zavěšení, chladič, motor, převodovku, nevím co ještě je všecko. Takže samozřejmě můžete zastavit, můžete jakoby opravovat, což vás stojí nějaký Dakar pointy a stojí vás to i nějaký čas. A co můžete dělat, tak dokonce můžete zastavit a můžete se svojí posádkou vystoupit z auta, což je zajímavá záležitost. Po tom vystoupení se samozřejmě můžete rozlížet, můžete se volně do nějakého okruhu kolem vašeho auta pohybovat, sledovat krajinu můžete. Můžete vlastně mávat na kolem jedoucí posádky, aby vám pomohli. Nevím, jestli vám pomůžou a případně za jakých podmínek. To se mně nestalo, nepovedlo, takže to nevím. A můžete si vzít lopatu a můžete vyhrabávat svoje auto v tomto případě asi z písku nebo z duny. Takže toto všechno je tam jakoby možný. Co se dá dělat. Což mě vlastně překvapilo, že i toto je možný. Jak jsem říkal, hele, po grafické stránce ta hra nenazbírala moc bodů a je to na ní vidět, že v té grafice by se dalo asi zapracovat. Ono na druhé straně, co chceš tady v těch dunách jakoby vidět. Jo, a s ohledem na to, že já jsem se sakra pekelně musel soustředit na ten výběr té trasy, na tu jízdu, na sledování toho navigátora a těch dat, který on mě tam vpravo posílal, tak jsem vlastně ani tu grafiku zas až tolik jakoby nevnímal. A nepřišlo mi to zase takový hrozný jakoby. Jak jsem už říkal, mám tam nějakých 5-6 hodin nahraných. 5 hodin jsem se teda s tou navigací trápil a když jsem to dneska po nějaké době, a to je s odstupem třeba 2-3 měsíců, otevřel, tak se mě, nebo zapl, tak se mě jelo vlastně podstatně líp, jo, což mě překvapilo. Takže to chtělo asi nějaký svůj čas. To je, hele, stejně jak v tom Hunterovi, toho jsem taky hrál, pak jsem ho odinstaloval, refundnul a po nějaké době jsem se k němu vrátil a nakonec z toho je velice úspěšná hra na mém kanále. Nebude to samozřejmě Dakar, to nebude opakovat. Ale s ohledem na to, že jsme na to vedli tu diskuzi na Discordu, tak jsem si říkal, že bychom to mohli vyzkoušet, nebo já aspoň, že bych si to projel, že se na to můžeme mrknout, jak to vypadá. Bude to taková příprava na připravovanou Dakar, a nevím, jestli její číslo bude 2021 nebo 21 nebo 22, na připravovanou a ohlášenou hru, která by měla tento rok ještě vyjít, ale nejsou si s tím úplně jistý, protože hra bude stejně jako SnowRunner od vývojářů ze Sabru a těch projektů, který oni mají momentálně rozdělaných, je teda víc než jen ten Dakar, protože měli by pracovat i na dalších
na dalších mapách pro SnowRunner, takže tam by to pro nás se nemělo tou s tím Season Passem 2 nebo tím Year Passem 2 končit, ale měla by se tam ukázat něco nového, a to s odkazem na vlastně poslední season, který vyjde po té osmičce, po tom Tennessee by tam měl být ještě jeden season a ten se jmenuje New Game Plus. A z toho mě samozřejmě vychází New Game Plus, že tam bude nějaká nová hra. Uvidíme, co a jak to bude. My jsme na 172. kilometru a já jsem teda zvědavý, my se asi nepotáhneme až přímo na těch 200, na ten 270. Vlastně o tom celou dobu teďka přemýšlím, kolik až ta etapa jako by měla. Protože s ohledem na to, kolik času mě zbývá do konce tohoto videa, tak si nemysl, nebo že bych jel tak rychle a ty kilometry tak rychle ubíhaly. Jdem tady podél pobřeží, jo, to je prostě moře. Viděl bych to na Atlantik, nebo ne, to bude vlastně Tichý oceán, že jo. Hele, nevím. Nevím, jestli tady je někde mapa, do které bych se mohl třeba podívat, v jaké oblasti se pohybuju. Minimálně třeba teďka v té Peru. Musí to být Tichý oceán, jasně, protože Peru je u Tichého oceánu. Hele, tak daleko jsem do té hry nešel. Já to budu ještě nějakou dobu zkoušet, nějakou dobu hrát. Najdu si proto občas nějaký čas. A uvidím, kdybych se náhodou, kdybych se náhodou nějak zlepšil, tak bych uvažoval o tom, že bych z toho třeba nějakou sérii, i tady jste 18, že bych z toho nějakou sérii mohl udělat. Protože to vlastně není zas až tak špatný tady to ježdění. Samozřejmě měl bych teda problém to jet a zároveň nějakým způsobem komentovat. To nevím. A tady jsme v nějakým, hele, tady jsme v nějakým checkpointu nebo něco takového. Speed limit zone, kolik se posuneme v kilometrech, asi moc ne. Tak, tady mě vorazítkujou nějakou kartičku a pokračujeme dál. Máme před sebou 7 průjezdových bodů, nějakých kontrolních. A nevím teda přesně, kolik kilometrů toho dnešního závodu. Každopádně jedeme na 187. kilometr, jedeme do koryta řeky, vydáme se na pravou stranu a pojedeme korytem té řeky celkem... Hele, 3 kilometry, po 3 kilometrech se otáčíme na 111 stupňů a pojedeme teda asi podél toho koryta, jestli jsem to dobře pochopil. Tak, mrkneme se na to. 190. Ajajaj, jasně, měl jsem vjet nalevo, ne napravo, nalevo. Ajajaj, tak tady jsem zapadl. Já jsem měl mít ale to, nevím, co je toto QTP třeba, jo, v té navigaci. Za 500 metrů. No, hele, jestli to je 111 nebo 115, je vlastně v mým podání úplně jedno. To jako vůbec nerozeznávám, kamaráde. To jsou jako klidný. Takže my se ale pomaličku blížíme do cíle, takže nevím, jak přesně to tam bude. Máme před sebou poslední 4 waypointy. Dneska jsme se mrkli na Rally Dakar, hru, která vyšla v roce 2018 a věrně kopíruje dakarskou rally z toho roku. Nezapomeňte, že si ji můžete pořídit na Steamu, na výběr máte z celkem 5 různých typů aut, jsou to auta, bajky, motorky, nákladňáky, čtyřkolky, buginy. My jedeme pátou etapu, nebo jsme jeli pátou etapu z Marconi do Arequie, 270 km to mělo mít, ale bude to mít podstatně míň. Závod obsahuje 14 etap, projede se Peru, Bolívii, no a poslední část teda, jak jsem říkal, jede tou Argentinou. No a my se pomalu, ale jistě teda blížíme k tomu konci, máme před sebou poslední 3 waypointy, průjezdový body, držím se na druhém místě, nevím co to znamená těch 43, 40 ze 45, jsou samozřejmě na druhé pozici.
první už nebudu, tak doufám, že udržím aspoň to druhé místo, jsem asi... Hele, tam nevím, jak to tam je s tím časem, to taky nechápu, to bych si musel taky ještě prostudovat. A už jdeme do cíle, nekecej, tak měl to míň než... Hele, nevím, jak se to počítá ty kilometry, každopádně my jsme v cíli, takže máme za sebou jednu etapu z Dakaru, no hele, a nevypadalo to zas vůbec špatně. Jak říkám já, jako herně, já jsem s tím byl docela spokojený. Nevím, jak je to znovu hratelný, protože to, co na té hře je to navíc, nebo to, co dává tomu tu zajímavou šťávu, tak je právě ta orientace v tom prostoru, no a tam právě si nejsou jistý, jak ta znovu hratelnost funguje, ale hele, já teda na 14 etap, než se naučím, tak mě bude trvat. Takže my jsme se dneska podívali na dakarskou rally ve hře Dakar 2018. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Napište do komentářů, co vy si myslíte o této hře, no a já se budu těšit u nějakého dalšího videa tady na kanále Krobot. Mějte se fajn a zatím čau. One K and a half, stay on cap 17, tunes.